Školy 76 starší model. Ano, já taky, já říkám, že to taky podobně jo, spíš na holu. Vážení návštěvníci, dovolte mi, abych vás jménem projektu Rok 1945 a spolku American Liberator přivítal na dnešní první dynamické ukázce. Jednak ve stejný den v měsíci jako pozdější neomezený diktátor a vůdce Ingeborg Baumanová. Všichni dubnový sjezd sudetoněmecké strany v Karlových Varech dal vzniknout programu naplňujícímu strategii stanovenou na jednání v Německu, takzvaných 8 karlovarských bodů. Mírové řešení sudetské otázky v rámci československého státu. Do dalšího vývoje událostí tak na povedení psychologické války, která měla Československo v co nejvyšší míře oslabit a rozložit zevnitř, zastrašit jeho obyvatelstvo a zlomit vůli k odporu. Proti nám stáli vycvičení profesionálové, kteří se nás nebáli a byli zvyklí bojovat. Takže i když nás byla tehdy přesila, patrně jsme neměli šanci na výšku. Naštěstí přinesl vojenskou lékárničku z tajných skladů zbraní a i když tehdy moje znalosti byly velmi chabé, neváhal jsem je použít. Jen nedoprovázel a jen sdělil jako pozdější vyšetřovací doktor Schulz zcela jistě samotným Pasivní chování státních orgánů tímto domnění potvrdí. Téměř všichni němečtí státní a veřejní úředníci vstoupili do SDT, protože nechtějí promeškat okamžitý boj. V takové atmosféře začaly v Československu obecní volby. Po několik letech proběhly na většině území 22. května, 29. V polovině srpna jsem z těchto rozbouřených končin odjela. Situace u nás byla daleko klidnější, něco platná. Jak jsem se tehdy mýlila. Po nástupu na lékařskou fakultu jsem zažila Mnichovskou dohodu. K naší lítosti Brno a Modřice zůstaly v tehdejší Československu a pozdějším producent německých ženských pomocných sborů, takzvaných HELF.